Dobrý den, nacházíme se v areálu Střední školy zemědělské a Vyšší odborné školy v Chrudimi, Poděbradova ulice. V rámci tohoto doplňkového filmového materiálu budeme prakticky provádět některé úkony, které s touto výukou souvisí. A jsou to témata, která se jednak dělají v areálu školy, eventuálně v prostorách školy, a nebo se provádějí prakticky přímo v terénu nebo ve vhodných biotopech, vhodných lokalitách a tak dále. Celý tento text bude směrován k tomu, aby mohl doprovázet výuku studijního oboru ekologie a ochrana krajiny, eventuálně studijního oboru ochrana a tvorba životního prostředí, který je na Vyšší odborné škole. Mikroskopování je jedna z prací velmi důležitých biologa, potažmo ekologa, ekologického pracovníka, protože se setkává s podobnými problémy v podstatě na každém pracovišti. Dokonce mikroskopování si může brát do terénu a zjišťovat některé skutečnosti přímo v terénu. Samostatnou práci nebo celkovou práci si teď ukážeme.
Preparace přírodnin je samozřejmě jednou z důležitých činností ekologického pracovníka, protože se zabývá přírodními zákonitostmi a je potřeba ty zákonitosti dokládat. Preparace rostlin, herbářování. Preparace přírodnin je samozřejmě jednou z důležitých činností, čili preparace brouků, ostatního hmyzu.
Znalost jednoduchého vytyčení a vyměření pozemku je nezbytná znalost k tomu, aby ekologové mohli provádět mapování biocenóz, eventuálně snímkování biocenóz a zachycování skutečností, které jsou přímo v terénu. První, co musíme udělat, natáhnout měřickou přímku. Z té měřické přímky k jednotlivým lomovým bodům se zaměří kolmice. Kolmice se mohou měřit několika způsoby. Zaměřování geodetickým hranolem, aby obrazy, které se setkají v těch čtyřech okýnkách, tvořily dohromady de facto jednu výtyčku, která ovšem bude složená z levé, z pravé a z té protější. V tom okamžiku potom máme pod zavěšenou olovnicí bod, který nám naznačuje, kde je ten bod s pravým úhlem. Pak je další jednoduchá metoda, to je metoda 3-4-5. Třetí jednoduchá metoda je vyměření pravého úhlu pomocí rovnoramenného trojúhelníku. To jsou tři nejjednodušší měření.
Jakmile jsou doměřené vzdálenosti bodů a úseky na měřické přímce a máme vše zaznamenáno v sešitě, tak potom nezbývá nic jiného, než spočítat výměry jednotlivých obrazců, které nám vznikly při zaměřování pozemku. Celkovou výměru vyjadřujeme vždycky v metrech čtverečných. No a pak už nezbývá nic jiného, než přenést tento spočítaný útvar se všemi vzdálenostmi a velikostmi v určitém měřítku přesně namalovaný do plánu, do mapy, na papír a tak dále. Je to věc, která se vám bude hodit k tomu, abyste zaznamenali třeba neznámou plochu v terénu pro výskyt obojživelníků, neznámou plochu v terénu pro inventarizaci rostlin a tak dále. Nacházíme se na lokalitě Habrov, která byla vyhlášena jako přírodní rezervace. Poslední vyhlášení je z roku 1996. Ta lokalita má výměru celkově 20,6 hektarů, přičemž ta lokalita je členěná na některé části a těch částí my využíváme k praxi. První to téma, který bychom dělali, tak to je téma zmapování moxadu. Moxad byl vyroben uměle na místě původního rybníka, je vidět ještě hráz rybníka, a ten moxad slouží k tomu, aby na lokalitě Habrov byl zachován výskyt zejména obojživelníků. Zároveň se na lokalitě Habrov vyskytují některé vzácnější anebo méně běžné rostliny, popřípadě celé jejich scenérie jako určité společenstvo, které tvoří charakteristickou část tady toho teplého klimatu. Co se týče moxadu, máme několik požadavků, a to sice udělat situační plánek, eventuálně odhadnout nebo změřit velikost přímo té vodní plochy, potom se podívat na jednotlivá pásma, to znamená vodu samotnou, pobřežní pásmo jako litorální pásmo, navazující pásmo mezi tím moxadem a tou loukou suchou. Situační plánek slouží k poměrně přesnému zaznamenání skutečnosti na papír a potom později do mapových materiálů. Při tvorbě situačního plánku nemáme žádné měřické pomůcky, jako je pásmo, metr a podobně. Musíme si vystačit s tím, že máme kroky, že můžeme odhadovat a přenášet tyto údaje na papír. Ale přesto přeze všechno situační plánek musí věrně napodobovat situaci v terénu. První krok k tomu je ten, že celou situaci musíme zhlédnout ze vzdálenějšího místa a obrysy té situace musíme v hrubých rysech nastínit na plánek. Druhý krok při tvorbě situačního plánku je ten, že vezmeme hrubý nákres, obejdeme celou lokalitu a při obcházení v jednotlivých lomových bodech zaznamenáme počty kroků mezi těmi jednotlivými lomovými body, zaneseme na papír a zpřesňujeme obrys. Třetí krok při tvorbě situačního plánku je ten, že vezmeme obrys, který jsme si nakrokovali, a do stávajícího stavu musíme zakreslit výskyt jednotlivých rostlin, popřípadě rostlinných společenstev. Čtvrtá etapa tvorby situačního plánku je ta, že do hotového situačního plánku musíme zaznamenat orientační body, jako je železnice, hráz rybníka, přítomnost obce, severní směr a podobně. V rámci toho mapování připadá v úvahu vytipovat jednotlivá rostlinná společenstva a rostlinné druhy,
které se vyskytují přímo ve vodě, jako rostliny ponořené nebo plovoucí. Potom vytipovat rostliny, které jsou přímo v tom litorálním, v tom zamokřovaném pásmu a dál navazující rostliny. Rozdělit je jak vertikálně, tak horizontálně, protože se mohou vyskytovat rostliny, které jsou vzrůstem malé a rostliny, které jsou vzrůstem velké. Například velká rostlina je tady zastoupená orobincem širokolistým, Typha latifolia. Potom je potřeba v rámci té lokality do toho situačního plánku zaznamenat, kde které ty druhy se vyskytují, pod čísly nebo pod nějakými značkami. A potom je potřeba vytipovat v rámci toho průzkumu mokřadu, kteří živočichové mokřad obývají. Čili zase se věnovat pozorování, eventuálně odchytu těch příslušných zvířat a jejich určení. A samozřejmě nemůžeme do situačního plánku napsat, že člověk se vyskytuje v nějakém místě, protože ten plave po celé té ploše. Čili budeme to brát jenom jako druhové zastoupení. Dalším tématem je zoocenologický průzkum, který děláme rovněž na lokalitě Habrov, protože to je cenná lokalita a klidná lokalita, kde se vyskytuje poměrně velké množství ptactva a je dobře slyšet. Průzkum zoocenologický z hlediska ptactva, čili ornitologický průzkum, se může dělat několika způsoby. První takový způsob je
odchyt ptactva do takzvaných japonských sítí, což jsou sítě z velmi jemného materiálu, který přelétající pták nevidí a do sítě narazí a chytí se. Takový pták se musí vymotat, šetrně označit, řekněme okroužkovat, kdo k tomu má oprávnění, zaznamenat a ptáka pustit. To je ornitologický průzkum, kde se skutečně zaznamenávají jednotlivé výskyty. Pak může být ornitologický průzkum dělaný v rámci, řekněme, průzkumu samotného území orientačně. A to je metoda, kdy se území prochází a v určitých místech, kde je něco vidět, slyšet a podobně, tak se zastavíme, podíváme se dalekohledem, v dalekohledu uvidíme nějakého toho pěvce a podle příslušné literatury nebo klíče se pokusíme pěvce určit. Při zoocenologickém průzkumu jsme procházeli území a sledovali jsme hlasy ptáků, pohyb, hnízdiště. Používali jsme dalekohled, literaturu pro určení ptáků. Postupně se nálezy zaznamenávají do plánků a map. Pozorovali jsme pěnkovu obecnou, kukačku obecnou, krkavce velkého, sýkorku koňadru, káně lesní a bodnička menšího. Když se toto sledování udělá několikrát v rámci jednotlivých ročních období a opakují se nám tam ty výskyty, tak lze předpokládat, že na příslušném území si vyskytuje určitý soubor pěvců, které jsme schopni zařadit tedy druhově do té příslušné lokality. A rozdělíme pěvce, kteří se vyskytují trvalé, anebo ptactvo, které se vyskytuje v rámci některých tažných tras. Další věc, kterou můžeme najít a podle čeho usuzujeme, že se tedy výskyt v té lokalitě potvrdil, to je nález samotných hnízd, čili můžeme najít hnízda na zemi, můžeme najít hnízda na křovinách, na stromech, v dutinách a podobně, čili musíme si všímat i těchto záležitostí. Všechno zaznamenáme do map a do příslušných podkladů, neboť jsou to podklady, které jsou důležité pro vytváření projektu Natura 2000. Tohle to jsou pomůcky pro provádění zooprůzkumu bezobratlých, eventuálně drobných obratlovců. Tohle je například síť, která se používá na odlov vodního hmyzu a vodních živočichů. Je to pevná síť, takže se dá třeba i schrábnout kousek toho bentosu, ale přímo to není teda síťka na bentos. Jo? Tohle je spíš do toho vodního sloupce, eventuálně to, co je na vodě. Pak je tady síť, která je určená pro jemnější smíkání už na louce, kde to není ve vodním prostředí. A potom tady máme síť, která je opatřena ochranným obalem, prodlouženou rukojetí. To je pro smíkání opět na louce, ale spíš jako na motýly a na jemný hmyz, protože tohle je monofilová síť. Tenhle ten obal je tam proto, protože kdybychom smíkali tou monofilovou sítí, tak ji prošoupeme, čili tohle tam máme proto, aby se ta síť uchránila. Prodloužená je proto, protože se s touhletou sítí smíká i na křovinách, na stromech, na těch vyšších patrech. A tímhletím způsobem se pohybuje v tom porostu. Zdánlivě to vypadá, že tam nic není, ale když se potom podíváme do té sítě, tak si můžete všimnout, že pohybujících se hmyzů se nám tam za tu chviličku chytlo dost. Nachytaný hmyz přemístíme nebo přelovíme do připravené krabičky nebo přímo do smrtičky a opatříme štítkem, který charakterizuje lokalitu, v níž byl hmyz nachytán. Nebo existují ještě jiné pasti, zemní pasti, světelné pasti, náletové pasti, feromonové lapáky a podobně.
Nacházíme se na lokalitě Habrov a budeme provádět úvod k fytocenologickému snímkování, čili pozorování rostlinného společenstva a rostlin samotných. Fytocenologické snímkování navazuje na projekt Natura 2000. Metodika, která byla vystavená, je pro jednotlivé lokality situována tak, že se vyměřují na pozemku určeném k tomu průzkumu čtverce o velikosti 5x5 metrů. Dají se dělat i menší čtverce. Pro naší potřebu uděláme jeden z těch menších čtverců, abychom si to prakticky vyzkoušeli. Při fytocenologickém průzkumu, potažmo tedy fytocenologickém snímkování, protože my neděláme průzkum celý, ale děláme jeden snímek, čili snímkování, se musí určit některé základní charakteristiky na daném pozemku. Zejména se musí zaznamenat číslo toho prováděného snímku, to je pro další práci, pro další snímkování třeba té samé lokality, ale v jiném pořadí. Pak se uvádí lokalita, čili co to je za lokalitu a datum, ve kterém se na té dané lokalitě vyskytujeme. Pak by tam měla být teda uvedená zeměpisná šířka, zeměpisná délka a popis stanoviště, jestli se jedná o louku, o mokrou louku, podmáčenou olšinu a tak dále. Další, co se uvádí, je nadmořská výška, orientace pozemku, expozice, sklon po případě odhadnout a potom se uvádí teda plocha toho snímku, který se provádí. Čili jestliže se jedná o nějakou louku, která má charakter jednolitého porostu, tak stačí menší plocha. Když to bude les, který potřebuje větší rozměry, tak tam bude třeba 20x20 metrů, 10x10 metrů a podobně. Pak se uvádí pokryvnosti u jednotlivých skupin rostlin, a to sice pokryvnost v procentech, jakou zaujímá tedy porost plochu. Když tam bude nějaká krtina, mraveniště a podobně, tak o to se ty procenta snižují. Potom se píše rozdělení nebo vyčíslení jednotlivých druhů rostlin na daném pozemku. To znamená, že na tom čtverci, který jsme udělali, se musí druhově specifikovat přesně, které druhy jsou zastoupené, eventuálně početnost druhů anebo pokryvnost druhů na dané ploše. Vše se musí zaznamenat do protokolů a dělá se to na základě literatury odborné, kdy Jaroslav Moravec vydal učebnici fytocenologie, kde se popisují jednotlivá společenstva. Nacházíme se v přírodní rezervaci Habrov, kde je několik typů biotopů. Jsou to hlavně lesní biotopy, které tvoří habrové doubravy s dominujícím habrem, dubem zimním, javorem, babikou, jasanem a podrostem rostlin živinami bohatých stanovištích, jako je bažanka, bršlice kozí noha, případně jsou tam i druhy jarního aspektu, to znamená dymnívka. Dalším biotopem jsou trávníky, jsou to nejrůznější typy luk, které se bohužel nedochovaly v nejlepší podobě. Jsou to ve střední části území pcháčové louky, kde dominují nejrůznější druhy pcháčů. Pak jsou to ovsíkové louky a v neposlední řadě na stráni se nachází mezofilní bylinná vegetace, kde se po nedávné prořezávce keřového patra obnovuje pěkný podrost, který tvoří několik druhů šalvějí, dobromysl lékařská, prvosenka jarní, odsun. Dalším biotopem je mokřád nacházející se na dně bývalého rybníka, kde hlavní porost tvoří orobinec, rákos, ostřice a skřípina lesní. Nacházíme se ve Slatiňanském parku, je to zámecký park. Uprostřed parku se nachází vodní plocha, je to stojatá voda, přítok zde není.
Je to přirozená nádrž, která slouží k estetickému zkrášlení celého parku. Park, který je v anglickém stylu, vodní plochy vyžaduje. U tohoto rybníčku, u této vodní plochy, budeme provádět průzkum vodního sloupce a budeme provádět hodnocení vodní plochy a vodního sloupce, včetně pobřežního pásma a navazujících trávníků. Pro ekologická pozorování v přírodě jsou důležitá i jiná roční období. Jsou to roční období, jako je například zima, podzim, léto a podobně, protože v těchto ročních obdobích můžeme sledovat úplně jiné úkazy, jako jsou stopy ve sněhu, plody v zimě a podobně. Thank you.
Odběr vzorků půdy se provádí různými metodami. Jedna z metod je odběr vzorků pomocí sondovací tyče v následujícím postupu. Nacházíme se v chemické laboratoři, kde budeme provádět rozbory půdy na stanovení pH aktivní a výměnné a budeme dělat rozbory na stanovení uhličitanu. Výsledkem jednoduchých rozborů půdy zjistíme aktivní pH, zjistíme výměnnou pH a zjistíme uhličitany orientačně a potom zjistíme potřebu vápnění v hodnotě CaO.
Je to hodnota, která se uvádí v tunách CaO na hektar. Podle zjištěných hodnot se v praxi postupuje při dohnojování půdy vápenatými hnojivy. Thank you.